Čau to lidi. Čum přiznat. Teďka vydávám po dlouhé době video. Takže takové prostě, já nevím. Poprvé slyšíte jako můj hlas. A to prostě jsem nový na YouTube, ale mám už jakože docela dost odběrů. A jo, mám 3, pěkná 3 odběry. A jakože, kdyby byl tak populární, jako třeba Mich Sako, tak jako, já nevím, jakože Mich Sako je populární youtuber, jo, ale já prostě jsem takový, jakože prostě mám takové odhodlání, že mi je 8 a natáčím už, jakože možná vypadám tak nevím na 9. No, vy jste mě ještě celého neviděli, jakože jo, mám tam zvenku jednu pěknou fotku, tak jo, tak čau.